všichni, kdož hrajete horse s Adem na dnešní úkol. Tak to bylo hodně rychlý zahájení. No nic, proč taky zdržovat? Protože nás čeká velice těžký úkol tentokrát. A to, že nám zavolal ten podporovatel Vincent Černín. Pokud jste viděli minulou část, tak je vám to jasné, že dneska je den jako stvořený na toho navštívit, samozřejmě, když nám právě zavolal. Takže my se musíme sebrat a odjet. Ale předtím mám ještě jedno překvapení. A to, že z minulých závodů máme nového koně. Takže nejen, že teďka půjdeme všechny koně vypucovat, ale půjdeme se na něj samozřejmě taky podívat. Ještě předtím si promluvíme s Davidem, protože by se nám to mohlo hodit. Nevíme totiž, kde toho Vincenta Černína hledat, že jo? Davide, nevíš náhodou, kde najdu toho podporovatele Vincenta Černína? Já... Neznám ho. Myslíš si snad, že mám skrz všechnu tu práci, co mám v hřebčíně, čas s někým se seznamovat? Zkus se poptat ve vesnici. Nemusíš hned takhle výjíždět. No ten je jako fakt milej na nás, opravdu. Ale no jo, vlastně jak ho můžeme jít navštívit, když nevíme kam. Takže je dobrý nápad jet do vesnice a tam se zeptat lidí, jestli ho někdo nezná a nevědí, kde bydlí, že jo. Takže vyrazíme do vesnice s jedním z našich koní. A máme tu nového koně! 5x otazník pro nového koně. A napřed ale kouknem na ty předešlý koníky, jestli nejsou špinavý. Jo, Heidi vypadá zase jako prase, takže zase budem čistit. Ve zkušenostech body nic nemáme, takže to nebudem řešit a dobrá, no. Takže hurá do toho. Jestli budou špinaví úplně všichni, tak bude půlka téhle části hry jenom o čištění a kvídání. Což vás určitě bude náramně bavit. To já upřímně doufám, že vás to bude bavit, protože to je hlavní věc této hry, že jo, starat se o koně. Účelem je nabrat zkušenosti, jak to chodí. Sláma je důkladně rozmístěna. Jdeme hřebelcovat. Budu zmusit tenhle kartáč.
Ne, už se to zase zaseklo, pro boha. Křáp jeden, já toho koně budu čistit zase 20krát. Si děláte srandu, mě z toho vždycky tak bolí ruka. Kliknu na kartáč, čistím. Tohleto se mi prostě stane po každý, minimálně u jednoho koně, že se to prostě zasekne. Tamhle ten čudlík blbej nezezelená a já ho musím čistit znova, protože prostě ta hra uznala za vhodný, že bych si to měla párkrát zopakovat, že jo, abych nezapomněla, jak se čistí kůň. Z toho pak šílim už. A to je zajímavý, že dřív mi to nedělalo. Když jsem to hrála jako malá, poprvé, po druhý, po třetí, po dvacátý, tak se mi to nikdy nestalo, nikdy. Teďka, když jsem si to stáhla po letech a začala jsem to zase hrát, tak se mi to začalo takhle stávat. Tak nevím, jestli jsem si to stáhla s nějakou chybou programu, netuším. Ale asi se to stát může. Ne, po třetí už ho čistit nechci. Nechci ho čistit po třetí. Mě asi klepne. Já musím nejdřív vysprchovat, musím dělat něco jiného, jinak mě z toho čištění klepne. Udělám prostě všechno ostatní a pak ji vyhřebelcuju. Se ta hra trošku vzpamatuje, tyjo. Já už se chci podívat na novýho koně, jaký ho mě dali. Ne tady 2 hodiny hřebelcovat jednu kobylu. Jo, zase bude řechtat jak pitomá. No, jasně. Ježiškote, děláš, jak kdybych ti trhala hlavu. Jenom čistím kopita. Já vím, že spěchám. Jo, musíš něco vydržet. No, jihahaha. No, už je to hotový. Tak, aby nežrala špinavá, tak teda zkusím ještě jednou hřebelcovat. Ne, ta kobyla nejde vyhřebelcovat. Tak asi zůstane špinavá. Ty podívejte se, ona je fakt špinavá. I u toho žrádla je špinavá. Co jí dáme? Dáme jí oves. Mm.
Všechno ostatní funguje úplně bez problému, jenom hřebelcování prostě nefunguje a já nechápu proč. Určitě vás to taky tak jako strašně moc baví koukat, jak ji tady na pětkrát hřebelcuju. Už ani nevím, jestli ji teď hřebelcuju po pátý nebo po kolikátý, že? A napište mi, jestli se vám to taky stalo, že prostě vám kůň nešel vyhřebelcovat. Protože to mě zajímá, jestli to je chyba jenom u mě, nebo jestli prostě to je normální. Nebo jestli jste se to taky stáhli s nějakou chybou naprogramovanou, že prostě kůň nejde vyhřebelcovat. Hurá, tyjo, už je čistá, konečně je čistá. Zaplať pán Bůh za ty dary. Tak, dáme ji na louku. Běž se pást. Ach jo. Jdem dál. Takže Patriot je tady a ten je čistý, takže ho jenom vyženem na louku. Tady máme Silvra, se kterým jsme byli na těch posledních závodech. Typuju, že bude... Já, on je čistý, hurá! Takže, pozor, rozkliknem si naši tabulku a dostal 30 bodů. Takže my Silvrovi vylepšíme nějaké věci. Dala bych, asi investuju jeden bod do vytrvalosti. Možná dva. A naučím ho prodloužený krok. Tak. Takže přerozdělili jsme mu bodíky a taky ho vyženem ven. Tak. Teďka provedu malou aktualizaci a pojmenuju si toho posledního koně. A pak vám ho ukážu. Nebo vám ho nejdřív ukážu. Nejdřív se na něj podíváme. Já si ho pojmenuju potom. Jo, takže je to americký honácký kůň, jak já už vím. A ano, má toho tady už docela dost. Poměrně vysoká vytrvalost. A je to valach, takže se o něj postaráme. To je jediný štěstí, že čistíme jenom dva koně, stejně jako minule, protože už tak jako to zabralo strašně moc času a nás pořád čeká jet do toho města, že jo, takže jsme docela ve skůru. Kdybych nemusela na pětkrát čistit hajdy, tak to bude mnohem rychlejší. Teď mě napadá, jestli ta chyba není třeba v kartáči. Si na něj vezmu tady ten. A zatím máme z těch 4 koní jenom jednu jedinou klisnu, tak uvidíme, kdo přijde příště.
Ne, chyba není v kartáči, chyba je ve hře, zase budu čistit dvakrát. Dobře, no tak já ho nejdřív umeju. Si to ze mě asi dělá srandu. Tyjo, on řechtá, ještě jsem ani nezačala. Tyjo, teď to nejde, tak co? Jo, tak co je? Čistím. No jasně. Už to bude. Tak, zkusím ho teda ještě jednou vyhřebelcovat. To už si fakt děláte legraci. Dobře, tak budeš žrát. Neumytej. Tak, dáme ti cereální tyčinky. Dvě. Abys měl sílu tři. Protože si ho chci vzít pak do toho města. Ale to můžu jenom, když bude čistý, takže prosím, já ho chci vyčistit. Já se vezmu úplně ten první starý kartáč hrubej. A pořádně ho vydrbu. Běda, jestli ho budu čistit ještě na poštvrtý. Už tady 20 minut jenom pucuju koně, to je šílení. Držovačka. A už mě z toho bolí ruka. Co jsem dělala, že mě bolí ruka? Čistila jsem koně touchpadem. Hurá, je čistý. Tak jo.
Tak, koník se jmenuje Benito a já ho beru na cestu do města, abychom se mohli zeptat ve vesnici, jestli nikdo nezná toho Vincenta Černína. Podívejte se, jak tenhle kůň už má vysokou výdrž. To je mnohem lepší. Můžu dojet do města bez toho, abych tam třikrát zastavovala. No, a teď se porozhlídnem, kde tady kdo je, koho bychom se tak mohli zeptat. Ještě jedna věc, když jsme tady, vzpomeneme si, máme spoustu kreditů a jistě bychom chtěli na příští závody vybírat z více druhů postrojů. Takže přistoupíme k tomuhle tomu obchodu se sedly, kde jsme scháněli naše první dostihové sedlo. Vidíte, že už to není zabarikádovaný a není tam žádný dřevo nalepený na oknech, takže nám tam jde vstoupit. Tyhle dveře jsou zelené, nemusíme chodit přímo dovnitř, stačí se tady postavit, můžu si vybrat. A já si koupím tady to zelení, jo, pokrývky až potom, ještě bych vzala nějaký sedlo. A který? Ne, to až potom. Tak třeba tady to hnědý s černým, a jo, šedý můžu vzít taky. A už mám jenom 93 kreditů. Nějakou hezkou pokrývku. A já jsem dala koupit to. No, to nevadí. Tak vemu fialovou, červenou, jo, to beru taky. Žlutou vezmu, modrou. Vezmu modrou, ne. Kterou vezmu? Mohla bych vzít tady tu. A už nemám kredity, tak se vrátím příště. A nevadí. To koupila trošku víc, než jsem chtěla. Už mě nezbylo na kamaše. Tak příště. Jdeme dál. A tamhle sedí Jiří lomeno Harry Randall. Doteďka nevím, jak se vlastně jmenuje. Tak se ho zeptáme. Zdravím, Jiří. Hledám dům pana Černína. Nevíš, kde bych ho našla? Toho chlápka z města, co se obléká výstředně? Doneslo se mi, že prý si postavil dům v moderním stylu mimo vesnici, ale víc nevím. Takže nebydlí ve vesnici. Důležitý poznatek, tady ho teda nenajdem. Třeba bude víc vědět. Tamhle ten pán, co stojí tady na křižovatce. Nerada ruším. Nevíš náhodou, kde bydlí Vincent Černín? Ten podporovatel, co tu skupuje půdu? Ne, ani jsem nevěděl, že tu bydlí. Zkus to u řeky, co bydlí bohatí, nebo se zeptej Molly, ta vždycky ví všechno. Jo, takže paní skoč do pole se zeptáme. Ale předtím koukněte se, telefonní budka. Možná by vás samotný mohlo napadnout, proč mu nezavolat z telefonní budky,
Ale když přijdeme blíž, tak si tady můžeme něco vzít. Čada, Čásek, Čeněk, no prosím, Černín. Ale co, tu stránku si vytrhnu, určitě je na ní všechno. Skvělý, proč nevyrvat stránku z telefonního seznamu? Můžeme si ji prohlédnout. A tady máme důležité informace. Telefonní čísla nám jsou celkem putna. My potřebujeme tuhle tu fotku, respektive celý téhle čtvereček. Podívejte se na něj opravdu detailně. Vidíte ten strom? Ano, je to přesně ten strom, který je na značce, kterou můžeme vidět, když jezdíme do města, nebo když jsme jezdili na závodiště. Ta modrá značka s bílým stromem, to je on, takže teď už víme, kam ta značka vede. A tady máme potom trojici čísel, která se nám bude hodit později. Mimochodem tady je trošičku špatně vidět fotka jeho domu, je to vila. Tady vidíte vilu, tady k ní vede most a kolem jsou nějaké stromy. Tak, ale abychom teda dokončili podstatu toho, proč tudy jdeme, tak skočíme ještě za tou paní, skoč do pole a třeba nám něco poví. Nic nám nepoví. To je zrada, ona s náma nechce mluvit. Asi už jsme zjistili, co jsme mohli, tak s ní teďka nejde prohodit ani slovo. Nevadí. To, pro co jsme sem přišli, už máme. Máme informace, kde najít toho pána. A taky jsme si něco nakoupili, takže dobře pro nás. Takže účel cesty do města jsme splnili, zjistili jsme, kde hledat pravděpodobně toho Vincenta Černína. A teď nás bude čekat dlouhá cesta k němu, plus rozhovor s ním, něco s ním budeme řešit. A tohle všechno bude už záležitost dalšího dílu. Takže hodně zdaru a příště nás bude čekat řešení s Černínem, jestli ho najdem, ale to už se dozvíte příště. Takže čau!